Jste připravený? No nevím. Tak jo. Ticho, ticho. Pš, pš. Jo. No tak děcka, vnímejte mě! Přece si to nebudu pořád vykládat jenom pro sebe! Tady mě pořád nikdo neposlouchá! Okej. Tohle je návod. Prostě a jednoduše. Jak projít? Rady 4D, brácho. OK. Byly přijímačky, šel jsem tam, ale byly tam jen bludy. Na ozubených kolečkách vylámal jsem si zuby. Je dobrý gimpl horní, kam se hrabe ten spodní, ale jen někdy. Začal jsem tam chodit vážně, nevím jak, a vlastně ani kudy, prolízám fakt jen tak, často probouzí mě z nudy, posloucháme Prochyho, kdy říká ne, fakt sorry. Vektory už znám, fyziky je to náš král, z doutníku si potáhne a nahned probíráme dál. Když nepoznáš, že se číká z fotky, no tak běda vám, stejně si, ale ještě aspoň jeden potak dám. 4D. A jestli někam přijdem pozdě, pro nás není podstatný, my jsme to Dčko, třída se všech nejlepší, všechny hodiny, co přežijem, jsou posvátný. Je nám fajn, když maturitu dáme, učitelům se pak uleví. Prosím, dejte nám to aspoň za 4, ať se nemusíme potkávat zas přes září. Upřímně, kdyby bylo pomín, tak bys fakt nemusel stávat. Prodloužil bych večery a nahned zrušil všechny rána. Na nohy nás totiž nepostaví ani ranní káva. Jsme jak motorcům při písemce, vždycky dojde štáva. Doufejme, že třídní nás má aspoň trochu ráda, i když ji často serem a těžký testy nám pak dává. A to testy s nechvím nejsou taky vůbec žádná sláva. Pak se Kučerová diví, že nás zase bolí hlava. A co Biola? Co máš na mysli? No kdo vám zase odejde? Reprodukce u Čambioli fakt dobře jde. Snad maturitě nás někdo odvede a dá nám za jedna. A co jazyky? Co máš na mysli? No jak vám to vlastně jde? Snad se u matury nám všechno povede, němčina, futbasy a jina snad okeje. Bicajtis um! 4D. A jestli někam přijdem pozdě, pro nás není podstatný, my jsme to Dčko, třída ze všech nejlepší, všechny hodiny, co přežijem, jsou posvátný. Je nám fajn, když maturitu dáme, učitelům se fakt uleví, tak prosím, dejte nám to aspoň za 4, ať se nemusíme potkávat zas přes září. Snad děláš srandu.